Dobrý den, my jsme si tady pro vás s Eliškou připravili prezentaci na ekonomický projekt a ten projekt se jmenuje Počítačové pirátství je zločin. Tak jistě znáte určitě známou reklamu, kabelku byste neukradli, mobil byste neukradli, film byste neukradli, ale pirátství je zločin. V dnešním světě má téměř každý doma počítač připojený k celosvětové síti internet. Zamysleli jste se někdy nad tím, co vše lze na internetu dělat? Možností se nám nabízí spousta. Na webu si můžeme přečíst různé laické i odborné články, zhlédnout vybraná videa, zahrát si online hry, vyřídit si e-maily či popovídat si s přáteli. Ale zařadit se můžeme i takzvané pirátství. Stahujete si písničky nebo filmové snímky, vypalujete si hudbu a filmy? Pak musím konstatovat, že se řadíte mezi piráty, co si nelegálně, bez toho, aby šli do obchodu a koupili si originál, raději z pohodlí domova stáhnou kopii. Myslím, že se najde spousta lidí, co si toto neuvědomují. Někteří tvrdí, že když nikomu nic neprodávají, nemohou se stát piráty dat. Ale opak je bohužel pravdou. Jak by se vám líbilo, kdybyste byli okradeni? Ona i samotná kopie někoho poškozuje. Ať už samotného interpreta, autora díla, nebo třeba jeho distributora. Pozoruhodné je, jak už malé děti sedící před monitorem počítače si na internetu umí stahovat hru. Řekneme si, vždyť oni ve svém věku ještě neví, že nějaký člověk hru nelegálně skopíroval, aby se oni podělili s ostatními. Co si originál nechtějí kupovat za vysokou cenu. Ale je to tak správně? Zkuste si představit, že jste třeba slavný zpěvák. Vyděláváte si z koncertů, ale i z prodeje svých CDček. Pak se ale najde někdo, kdo si vaše originální CDčko zakoupí a jeho obsah vystaví na webu. Vy z toho potom ve výsledku máte menší výdělek. I když jste svou práci odvedli dobře, jako by vás za ní nikdo neohodnotil. Když tuto problematiku shrnu, i já sama si čas od času stáhnu film nebo písničku do svého telefonu. Tudíž ani já nejsem nejpoctivější, ale dokud tomu někdo nezabrání, bude toto téma jen diskuzí. Zkuste si alespoň čas od času koupit nějaké CDčko s hudbou nebo oblíbený film na DVD, abyste trochu zabránili pirátství. V Česku od roku 1994, kdy byla míra softwarového pirátství 66%, se v letošním roce snížila na 31%. A to doufáme, že se za posledních dalších pár let následujících se toto číslo ještě zmenší. A průměrná míra pirátství v Evropské unii činí 33% a celosvětová 42%. Nejnižší celosvětovou míru počítačového pirátství se mohou pochlubit Spojené státy s 19%, Lucembursko s 20% a nebo Japonsko s 21%. Česká republika patří mezi 20 zemí s nejnižší mírou softwarového pirátství. Na to jsme sice velmi hrdé, ale pořád to není úplně správné. Ne. A proto bychom vás chtěli podpořit v tom, abyste filmy neprodávali, nevyměňujte ani nerozdávajte kopie filmů, hudby a softwaru, který je chráněn autorskými právy. Nesdílejte filmy, hudbu a software, který je chráněn autorskými právy na internetu. Nekopírujte a nestahujte pro sebe ani pro nikoho jiného software, který je chráněn autorskými právy. Nekopírujte a nestahujte filmy před jejich premiérou. Nenatáčejte filmy na kameru či jiné obdobné zařízení v kině. Pokud je CD nebo DVD opatřeno ochranou kopií proti kopírování, nedělejte si jeho kopii. Tak doufáme, že tyto naše rady vám byly k něčemu dobré, že si je vezmete k srdci, že budete podporovat vaše oblíbené interprety v jejich tvorbě. Tak, protože pokud je nebudete podporovat, tak víte, co tak se stane. Víte, co Oni se se vám stane. na to vykašlou. A nikdo nebude nahrávat žádný videa, žádný filmy, nebudete mít co poslouchat. Na co se koukat. Takže my vás tímhle chceme pobídnout proto, abyste tedy nestahovali žádné jejich nahrávky nebo Naopak filmy. si je šli koupit. Protože, chodili do kina. Tak, jak řeknete interpretovi, že se vám to líbilo? Tím, že si koupíte jeho výrobek. Je to přeci jenom jejich práce a oni za to potřebují být ohodnoceni. Nebudou to dělat, že jo, jen tak. A to je přesně ta ekonomická krize, kterou my tady se snažíme jí zabránit. Tak, protože pokud nebudeme kupovat CDčka, budeme si to stahovat jenom z internetu, tak se sníží jak se tomu říká, produkce. Umělecká produkce interpretů, interpreti přestanou vyrábět své
produkty, díla a umělecké díla a budou sedět doma a nahrávat takové videa. Takže ještě jednou prosíme, vemte si naše rady k srdci a my vám za to děkujeme.